Tak tady máme poslední video ze sezóny 2015-2016. Zakončili jsme ji super, vyhráli jsme v Petrovicích nejvyšším rozdílem, asi o 3 třídy. Ale vezmeme si, kde jsme byli my na podzim. Byli jsme ve stejné situaci, jako byly Petrovice na konci, ale prací, nějakým systémem jsme se odrazili od dna a skončili jsme sezónu na 5. místě. Já bych chtěl všem hráčům poděkovat, chtěl bych poděkovat vedení Sparty Praha, že nám pomohlo, i když se nedařilo, podpořili nás. Chtěl bych poděkovat tomu staffu, který byl se mnou, Honzovi, Kamilovi, doktorovi, chtěl bych poděkovat Fandovi, který s náma to nedokončil. Chtěl bych do sezony 2016-2017 popravdě chtěl bych se dostat zpátky do playoff a ve Spartě myslíme na příčky nejvyšší a chtěli bychom zabojovat o ten titul, který nám už tak dlouhou dobu uniká. Ještě jedna věc je taková, co jiní hrajou, tak my už se budeme připravovat, protože naše příprava začíná 4.6. Těším se na sezonu 2016-2017.